Tak spokojený asi můžu být dneska určitě s výsledkem. Já si myslím, že v tom úvodu bylo na nás vidět ten přechod do tohohle podnebí, že nám takový 20 minut trvalo, než jsme získali jistotu i to hřiště, že jo, na kterém jsme vlastně ještě nebyli pořádně. O takový 25. minuty bych řekl, že to byl asi takový nejlepší úsek hry do toho poločasu. Měli jsme vlastně střelili ty tři branky a měli jsme hru pod kontrolou. Mohli jsme střelit i další. Druhý poločas bych řekl, že bylo o výsledku rozhodnuto. Trošku mě mrzí, že jsme ještě nepřidali nějaký gol, protože tam na to šance byly. Ať ještě Honza Blažek mohl dát třetí, nebo Tomáš Berger vlastně dvě tutové šance. A chtěli jsme to dohrát s nulou, což se nám podařilo, ale i přesto hlavně druhý půl zase soupeř taky měl šanci na gól, takže tam určitě je co ke zlepšování, ale dobrá prověrka. Zase jediný takovej trošku stínej bod toho utkání je zranění Tomáše Přikryla, takže uvidíme, jak se to vyvine dál, ale budeme doufat, že to nebude nic vážného.